Na česko-polské hranici u obce Ruprechtice na Náchodsku dnes hořelo. Místo je pro hasiče velmi těžko dostupné. Navíc hořelo na rozloze 1 hektaru. Oheň dostali hasiči pod kontrolu po několika hodinách. Na místě byl i náš kolega Filip Pultar. Koalice včera v noci rozhodla. Novým ministrem vnitra se po Radku Jonovi stane Jan Kubice, bývalý šéf útvaru pro odhalování organizovaného zločinu. Rozhodnutí koaličních lídrů ale vyvolalo nevěřícné kroucení hlav představitelů opozice. Koho dohoda nadmíru potěšila, je prý prezident republiky Václav Klaus. Tento dnes naší televizi potvrdil v exkluzivním rozhovoru v Liberci. Zároveň se ale ostře ohradil proti informacím, že místo Radka Jona prosazoval bezpečnostního ředitele Hradu Radima Bureše. Policisté v Jablonci nad Nisou museli zasahovat proti muži, který střílel z okna svého bytu v panelovém domě. Až později se ukázalo, že šlo o pravou zbraň, kterou vlastní slov střelbou testoval. Za výtržnost mu ale hrozí až 2leté vězení. Mexický záliv se ani 12 měsíců po explozi ropného vrtu Deepwater Horizon nevzpamatoval z ekologické katastrofy. Vědci se sice rozcházejí v tom, jak moc neštěstí poznamenalo život v zálivu, podle národních odhadů ale budou stopy po havárii patrné po desetiletí. Zítra od exploze uplyne přesně rok. Skupina Elán připravuje nový romantický muzikál Osmý světadíl. Kdo by ovšem čekal, že se bude jednat o příběh samotných rockerů, mýlí se. Tak a více už prozradí náš reportér Tomáš Kraus. Tak to byl náš tradiční záběr. Na závěr z dnešních nočních televizních novin je to vše. Za chvíli na vás čeká ještě sport a počasí. Hezký zbytek večera a dobrou noc.